Ahoj, jsem Iluška Matoušová a jsem nadšená, kolik z vás čte naši knížku Základy celostního zdraví a sleduje naše programy na Akademii celostního zdraví. Cítím, jak se rozšiřuje počet těch, kteří vidí, že preventivní medicína je prostě v troskách a jediné, na co můžeme použít dnešní systém zdravotnictví, jsou akutní stavy první pomoci. Typickou ukázkou selhávání preventivní medicíny jsou kožní problémy. Určitě všem vám je jasné, že mastička váš kožní problém nevyřeší. Každý jste si to zkusil a každý jste to zažil. Kůže je totiž zástupným orgánem jater a pomáhá játrům detoxikovat tělo. Pokud jsou játra přetížená, třeba díky tomu, že máme neustále stažený žlučník ze stresu, nebo jsme si ho dokonce nechali odstranit, nebo játra nestíhají odvádět škodliviny z těla, protože naše tělo plníme chemií, překyselujeme ho neustálou naštvaností, zlobou, tak musí mít nějaké zástupné orgány, zástupné mechanismy naše tělo, jak játrům, bez kterých bychom nepřežili, může pomáhat. A takovým pomocníkem je kůže. Skrz naši kůži odchází všechno, co nezvládají odvést játra. Máme červené vyrážky, které naznačují, že je v těle zánět. Možná jsme užívali v nedávné době třeba antibiotika. Nebo máme suché a šupinaté ekzémy, které ukazují na špatný metabolismus tuků, kdy v těle máme málo maziva. A třeba se to může spojovat i se zatuhlostmi našich kloubů, trapézů nebo páteře. Nebo máme akné, což je totální překyselení, totální nespokojenost se sebou samým. Proto mají akné především dospívající. Nespokojenost je emoce, která ničí žlučník a játra. Problémy kůže nikdy nemůže vyléčit mastička. Ale vždycky ji vyléčí v základu jaterní kůra. Protože mastička jenom zatlačí kontrolku, ale jaterní kůra vyřeší příčinu. Fascinuje mě, že by nikoho nenapadlo zalepit svítící kontrolku od oleje ve svém autě. Ale že to děláme se svým tělem, to vůbec nikoho nenapadne. Sklízíme daň za lékařské specializace, kdy se ztrácí celkový pohled na pacienta. Ale můžeme se to naučit. Můžeme se naučit vnímat, jak to je. A já jsem šťastná, kolik lidí hledá skutečnou příčinu svojí nemoci. Kolik čte knížku Základy celostního zdraví a prochází našimi programy a hledá v empatii. Jste skvělí a dokážete se o své zdraví preventivně postarat sami. A já vám s tím nepřestanu pomáhat. A děkuju.